Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Teďka to je z survival serveru a je to se mnou kámoš. Jo. Já jsem si nažral. A je to z serveru Lejkinu, vám dám do popisku, hrajeme tady už tak půl roku. Jo, takže můžete vidět, že máme strašně dobrý věci. Tady mám tohle. Je to multiplayer server. Hej, Viktor, já mám vyplay chat, tak když tak řekni, kdyby něco mi psal někdo. Protože víš proč. Si dal střih nebo co? No. Takže my tady jsme to. Počtě žít tam, já nevím vůbec proč jsem kadem. Tady je jeskyně, pojď semka. Jo. No, dobrá jeskyně, kámo, send. Ty vole, dobrá. No tak pojď začít tady, na. Tomu. Kde seš? No tak, jako zatím tady skáču. Tady, vidím tě. Někde nahoře? Já mám teď čerpek. Tady střílím. Jo, čus. Já mám taky tak čerpek, kdybyste se ptali třeba, jak se připojíte na ten server a něco vám to ukáže nějakou tabulku, tak dejte ano, protože to se vám stane takový tech čerpek, nebo jestli chcete hrát bez tech čerpeku, tak dejte ne, ale jestli tak si dejte options a off si dejte. Tak já to mám vyplý a mám svůj tech čerpek, jak ty? Ty máš normálně ten server, že? Jo. Ale našel jsem ten, co to je? Iron ore. Chtělo by to torčky. Hej, co to je za lak? Viktore, taky máš lak? Hej, já tady prostě, hej, zkus vytěžit tenhle iron. Yes. Já nemám oprávnění. tady je reska, já tady nemám oprávnění. Jo, vlastně já mám vyplay chat, aha, tak. Aha. Víš, jak my jsme začali tam, jak bydlí ten hráč přece. V té hoře. Jo. A mám 4 irony a někdo mi píše na Skype, já dám střih. Konec střihu, lidi jsme tu, takový menší toto. Nemám s kým, protože jsem na jiném účtě, protože tady už byl. Protože tady máte 2x maximálně registrováno. Hej, tak takže my tady už 3 minuty něco. Hej, Viktore, já vím kde. Tam, jak jsme měli ten barák, tak tam je ta jeskyně přece. Jinak tady byla automatická farma. Já jsem tady stavěl, jenže někdo to rozkrypoval. Vidíte, jak tady bylo krásně to. Redstone. Tak, pojď do té jeskyně. Jo. Jak tohle video se bude těžit jenom. Už vím, jak se bude jmenovat tohle video. Je tady nějaký koubl. Tady. Viktore, pojď sámka dolů. Vidím tvůj nate. Pojď dolů. Víš, kde jsem? Hej, ty jsi měl lak? Yes. Pojď semka dolů, tady je to vykopaný. Kde jsi? Jo, já vím, víš, co to je? To jsem, tady už jdu, hej, víš, co to je? No. Jachin. No? Víš, co to je? No. No to tady měl, normálně my jsme tady hráli s jedním kámošem ještě a on si tady kopal katakomby. On tady zdrhal vždycky. Jo, to si pamatuju. Vy jste tam byli zavřený, vy jste tam chodili, jak jsem vás chtěl zabít. Jo, no. Vy tady pojď? Já vůbec nemůžu nic najít, co ty? Hej, já jdu víc dolů, jestli to něco ne... Hej, já s ním radši jako, aby, víš co, láva. Jinak lidi nemáme, že kupeme tak rychle, ale je to tím, že na krumpáči mám efficiency 5. Já. Už je neuvěřitelný. Mám iron. Mám 8 iron. Láva. Mám 8 ironů. Já mám lávu. Jaká kontrola? On tady píše ten admin kontrola. A co, normální kontrola, nebo co? Nic jsem.
Nevzal, nic jsem nevzal, píše. To asi někomu jinému, to je jedno. Viktore, pojď TPA, já jsem našel. Yes. Tady budou diamanty, protože je tady redstone. U redstone jsou diamanty. Jo. Oh yeah. Jinak hrajeme poctivě. Která kde jsi, pojď TPA, ne? Jsem dal TP. Jo, jak mám vyplay ten chat, tak chceš tu? Jo. Hej, já beru asi ten iron. My sice máme jakože hodně dia, ale málo ironu, že jo? Jo. My jsme teďka dělali jeden projekt a potřebovali jsme nejhodně ironu. Kámo, já už mám 3000 peněz. Takže jo, já jsem měl na tom svém starém účtu asi 8000. Lava! Máš jabko zlatý. Nemám. No tak já jdu home. Počkej tady. Jo. To tady Tyhle ty diablky ty vůbec nepoužíváme. To jako vám říkám, nepoužíváme jenom na těžení, co jsme natěžili. To mám zlato. Do zásob, kdyby nás někdo zabil a vylutil nás. Mám zlato. Jo? Já ti donesu ty jabka tady. A redstone, berem redstone. Tak. Hej, kde jsi? Jo, tady já jsem tady kopal, jsem si tady vykopal uličku. Za tebou. Za tebou. Jo, já tady nevidím, jak je tady toto. Já taky ne. Ten bedrock. Já děkuji. Mám stejně naše. A jdeme? Fire resistance. Fire resistance? Kašleme Já na vám, hlavu. si říká to, já vám tady ukážu ještě. Aj, já měl tady takovej bug, já vidím přes lávu. Oh. Hej, já mám Jo. tady takovej bug. Úplně Jo. no už ne, ale musím být tady na kraji. Pojď semka. Úplně Jo, na já taky, kámo. Oh. Někdo mi píše na Facebook a kašlu na něj teď. Jo, to je hustý, tam je nějaká jeskyně malá. Nic nevidím. Vidíš něco? Tady, hele, pojď semka. Já vidím jen tebe, ale nic jiného. Pojď semka do ty děury, tady už není láva. Jo. Prostě super, jak můžeme plavat. Jo, no. Něco jsem našel. Co? Nad náma. Tady někdo kopal, nebo co? Jo. Už to tady lezu Je tady ven. sand. Počkej. Kámo, našel si moje místo, kde jsem kopal dia. No ne, tady byl právě ten redstone, aha. Já jsem tady pod baráky kopal dia totiž, nebo kde to bylo, ale já jsem tady kopal To dia. je trochu velký, co? To úplně semka nahoru. Jinak lidi, nic jsme nenašli, no tak ten iron možná a... Jo, to je ono, no, to Už jsou točíme 8 minut, tak za chvilku se rozloučíme. protože my máme trošku omezenější točení, že jo. Ano. Můžete zanechat, i když tak odběr. Like. Hej, když se koukneš na poušti, tak tu díru uvidíš. Jo. Jachin, tam nahoře, když se koukneš na poušti, tak tady. Já jsem nic nenašel, já mám smůlu. Hej, tak proč nejdeš lomeno home? No víš co, jo. Já jsem tady. Jo, mám docela dost kamenů. Jo, já mám. No. Mám jen 62. Hej, tady máš těch 9 ironů. No. Jo? A 6 zlata. Dej je do čestky. Já ji nemám povolenou. Jsem ti je povoloval. Že ty jsi tady udělal resku, že jo? Hej, máš čestku? A máš Jo, obě dvě počkej, čestky? zkusit, Máš obě tady dvě zkus- čestky? Nemám. Já hodil speed. No, Já klikal. Teďka zkus tady tu čestku. Tuhle? Taky ne. Jak se povoluje reska? Ježiš, Pojď se res. rychle rozloučit. 9 minut 50. My se s váma odloučíme a někdy u dalšího videa a čus.